La prossima boa. Natočí takhle trošku tu krajinu, jak je tady sníh okolo. Transborder. Jen to není žádný teplo. No to určitě ne, no. Plaveš na místě, víš o tom? Cože? Že plaveš na místě, víš o tom? Tady teče prout, víš? No jasně, já vím. Ale je málo vody, bylo předtím minule bylo víc vody. Takže celý plave, takže to je větší prout. Tak kolik mi tam zbývá? 3:16. Ale... Tak to je ještě dlouho. Není ti zima, Honzi? Ne. Já vím, komu to můžem poslat. Mně už teď taky není zima. Tak už mi je teplo, akorát, že necítím prsty. Nedejšám. Kolik zbývá? 1:30. Jo, to už dám. Jo, tak to pošlem bez vodovi tohle, no. Se podívá. Tam u nich ve znoji mě, kde mají teplo, vodu plus 20, to se jim otužuje. A pod vodou. Kdo ti napsal? Co? Že ti nikdo napsal. Jo, tak. Konec. Co? Konec. Jo.
ani 5 minut, tak jdeme z vody. Teďka musím opatrně, tyjo, tady se stišu. Učíš? Jo. Tak, až k autu. Po natočky, že jsem na boso, aby to bez voda viděl, že nenosím žádný boty ani rukavice. Uvidí. Na tom telefonu vypadáš úplně rudě, ale v realitě nejseš. No, tak už to můžeš vypnout.